Takže vítám vás na 5. zasedání zastupitelstva obce. Z 15 členů zastupitelstva je přítomno 15, to znamená, konstatuji, že je usnášení schopné zastupitelstvo. Jako zapisovatele zápisů určují pana inženýra Bílka. Ověřovatele zápisů navrhují pana inženýra Čapka. Ano, a pana inženýra Dudla. Dobře, takže přistoupíme k volbě návrhové komise. Ještě upozornění, to znamená, bude pořízen zvukový záznam za účelem pořízení záznamu a pochopitelně bude nebo je prováděný obrazový záznam zastupitelstva, které pochopitelně po zpracování bude umístěno na webových stránkách obce Doubrava. Takže vážení dámy a pánové, přistoupíme k volbě návrhové komise. Jako předsedu návrhové komise požádal paní magistru Jasenkovou. Takže paní magistra souhlasí. To znamená, dávám hlasovat, kdo je pro to, aby předseda návrhové komise byla paní magistra Jasenková. Všichni, děkuji. A teď 2 členy do návrhové komise. Dávám možnost člena. Má někdo zájem? 2 členy návrhové komise. Takže pan Třaskalík. No, budu já. Panem Třaskalíkem. Dobře, takže členové návrhové komise pan Libor Třaskalík a paní Jiříka Raníková. Znamená, dávám hlasovat, kdo je pro, aby to 2 členové byli členy návrhové komise. Děkuji. A, takže se 2. Takže návrh na program dnešního zastupitelstva jsou 4 body, to znamená zahájení a procesní záležitosti, za druhé strategický plán rozvoje obce, za třetí organizační a různé, za čtvrté diskuze a závěr. Má někdo nějaké doplnění tohoto programu? Ještě tady mám. Ještě jsme tu zařadili dodatečně, je to materiál 3.1. Vznik členství statutárního města Havířov ve svazku měst a obcí okresu Karviná. To je ten známý SMOK ve zkratce. Takže... A já mám ještě taky jednu. A ještě před program, co náleží připomínku k minulému zápisu. Jako technickou jednu. Ano. Mohu? Ano. Takže u bodu číslo 6, usnesení číslo 105, tam zastupitelstvo Doubrava bere na vědomí a chybí tam pod tím hlasování pro. Myslím, že to bylo všech 15, ale není to tam uvedeno. To je bod 6. To vypadlo asi 3 písku nebo nějakou. Možná to v tom je, ale... Takže to upravíme. To je vše. Dobře. Takže dávám hlasovat o programu dnešního zasedání, to znamená ve znění, jak to znělo, včetně bodu 3.1. David. Čili program zastupitelstvo obce Doubrava schvaluje program 5. zasedání zastupitelstva obce Doubrava konaného dne 27.4.2015. Za prvé zahájení a procesní záležitosti, za druhé strategický plán rozvoje obce Doubrava, za třetí organizační a různé,
3.1 vznik členství statutárního města Havířov ve svazku měst a obcí okresu Karviná a za 4. diskuze a závěr. Takže dávám hlasovat, kdo je pro tento program. Všichni? Program dnešního jednání je schválený. Takže zahájení procesní záležitosti. Jsme u bodu 2, strategický plán rozvoje obce. K tomuto strategickému plánu bych dodal dopředu jenom, že materiály jste měli všichni k dispozici. Já myslím, že období na připomínky, nějaké podstatné, si myslím, bylo dost dlouhé, proběhlo. Co je strategický plán rozvoje obce, je, myslím, zbytečně tady nějak zdůrazňovat. Je to materiál, který jde nějakým způsobem napříč politickým spektrem, to znamená, že napříč politickými stranami a hnutím. Je to materiál, který je... připomínku. Ano? Žádné hnutí není. Jde napříč i hnutí, máte žádné hnutí a ani uskupení není. Dobře, takže sdružení, souhlas. Sdružení nezávislých kandidátů. Ano, sdružení nezávislých kandidátů, dobře. Nicméně je to materiál, který je potřebný k tomu, aby naše obec čerpala evropské dotace. Je to vlastně základní materiál, mimo jiné. Prosím? Ano, dobře, takže... Dobře, naše dobrá. Ano. My nejsme hnutí. Dobře, takže... Ale SNK jinak je. SNK je hnutí. Takže jsme to My doplnili. nejsme. Tak nejste Sdružení nezávislých kandidátů je politické. SNK je hnutí. Ano, dobře, takže to jsme si vysvětlili, dobře. Dobře, takže víceméně můj názor, asi názor nejenom můj, je ten, že kdo prostě dnes bude mít nějaký jiný náhled na věc, to znamená, že nějakým způsobem bude hlasovat jinak, než schválí tento materiál, tak bych to považoval jako, že do budoucna víceméně nepočítá s nějakou evropskou dotací. To znamená, že bych byl velice nerad, aby nad tímto materiálem zvítězila nějaká politická ambice. Takže víceméně, já myslím, že všechno je celkem jasné, takže já bych dal návrh na usnesení. Zastupitelstvo obce Doubrava schvaluje strategický plán rozvoje obce Doubrava dle předloženého materiálu. Takže dávám hlasovat, kdo je pro schválení tohoto materiálu. Kdo je proti? Nikdo? Zdržel se hlasování? 5. Takže tento materiál byl schválen. Děkuji. Jsme u bodu 3, organizační a různé. Organizačním a různém máme připravený materiál 3.1. Jedná se o vstup Havířova jako města do svazku SMOP, to znamená, abych vám to trošku přiblížil, Havířov byl v minulých letech členem svazku SMOPu, vystoupili za minulého vedení města. Ano, jedná se o to, že Havířov si teď uvědomil, že je dobré být v nějakém jakoby celostátním svazku a ten celostátní svazek je SMOČR, to znamená, je to takový svaz v rámci České republiky. Pochopitelně členství v každém takovém svazu je dáno určitým
poplatkem za obyvatele, který žije vlastně v té obci nebo městě. No a Havířov si uvědomil, že kdyby byl jako ze Smočru, tak platí jednu částku, když by chtěl vstoupit do Smogu, bude platit další částku. Nicméně Smog jako takový je jakoby celek, je součástí Smočru. To znamená, když vstoupí do svazku Smogu, tak je vlastně s jedním poplatkem je členem i Smočru. Takže proto Havířov, statutární město, vlastně požádalo Smog, aby mohlo vstoupit a musí to pochopitelně projít zastupitelstvem všech členků obcí nebo všech členů obcí, které jsou vlastně a měst, které jsou členem Smogu. Takže já myslím, že k tomu není třeba nějaký velký komentář, má někdo nějaký dotaz? Já se teda jenom technicky, pokud neschválí některá obec vstup z jakéhokoliv důvodu, tak nebudou přijatí, nebo? Jestli to je zase, to znamená, že většina obcí, která schválí, tak ano. Že je to jakoby, když jedna obec bude proti nebo jedno město, tak prostě ostatní převažují. No, bude to na škodu těm malým obcím, protože přece jenom Havířov je na větší město, s větším počtem obyvatel a s větším příjmu do rozpočtu města, než třeba obec. Řekněme, já to řeknu tak, pro svaz, jako je Smog, je to, si myslím, plusová záležitost, protože budeme mít vlastně víc peněz. To znamená, že když rozpočítáme na počet obyvatel v Havířově, tak vlastně do pokladny Smogu přijde také slušná suma, takže my si myslím, že pro nás je to plusová záležitost. Proč to tak teda potom nebylo odpočet? Pro nás bylo, já to vemu tak, vedení města, za minulého vedení města prostě došlo k tomu, že byla iniciace vlastně odejít z toho Smogu. Jo. Tam byly jakési jejich politické důvody, to až tak dalece nevidím, jak město Havířov prostě chtělo vystoupit do Smogu. Teď je nové vedení, má jiný názor. Já si myslím, že jsou dotace, které jsou i pro nejenom samostatná města, samostatné obce, ale jsou i dotace, které se dají získat v rámci těchto organizací, jako je Smog nebo Smoček. Čili je daleko, si myslím, větší šance získat nějakou dotaci, jako by Smog nebo potažmo ve Smočku. Ano? Já můžu teda doplnit, protože vlastně na minulá období vlastně nové dotace se dostaly na cyklostezku, to znamená cyklostezka, která vznikla tady mezi Bohumínem a Karvinou. A vlastně Havířov si uvědomil, že si na žádnou dotaci nešáhnou, vzhledem k tomu, že nebyl vlastně nové členem Smogu, tak si myslím, že by se rozhodli proto, aby to bylo jako celkově, protože vlastně se cyklostezka potahovala na Těrvicko a všude a vlastně Havířov se měl na dotace přímo na Smog, na ty cyklostezky z Evropské unie se čím všude. Takže to je jeden asi z takových těch důvodů. Minulé vedení mělo výhrady, protože Smog zároveň je taky členem regionu Těšínské Slezsko a mělo výhrady vlastně k vedení toho regionu celou ze skupení, takže z toho důvodu taky vystoupili. Ale pak se vlastně ukázalo, že vlastně víceméně asi zřejmě přišli na to, že je dobré být jako celek, to bylo dopis. Dobře. Takhle jste zkušenosti spíš. Tak jistě, to byly takové víceméně politické důvody, asi mám. Určitě to. No, má někdo ještě nějaký dotaz k tomu? Takže poprosil bych návrh na usnesení. Návrh na usnesení. Zastupitelstvo obce Doubrava schvaluje vznik členství statutárního města Havířov ve svazku měst a obcí okresu Karviná s účinností od 1.9.2015. Takže dávám hlasovat, kdo je pro. Předpokládám všichni, dobře, děkuji, takže to byl schválen. Takže pokračujeme k bodu organizační a různé. Má někdo k tomuto bodu? Ano? Já bych měl takový návrh, aby tady nějakou službu pro občany. Vznikl nám tady sběrný dvůr, ale občané nemají si tam jak do sběrného dvora třeba střílet. Nebo nějaké ty věci, co by chtěli odvést. Znamená, jak trávu a tak dále. Když si to řešili ve Finských Dolkách tak, že to vzali na kolečka a vezli to na kolečka.
Ale jinak už je to vyvížení z vrchu, už je to hodně daleko, jednak do toho sběrného dvora. Pokud by se dalo tím obecným traktorkem třeba zajistit hodně otevřeného toho sběrného dvora. Já myslím, že to je záležitost, kterou není třeba ani nějak extra řešit, protože to je čistě o telefonu a požádat a já myslím, že pochopitelně. Jsou tam nějakou cenu? No, jako... Přesně tak. A jsou pytle černé, které jsou vážně No je, další věc, že asi se jedná o nějaký konkrétní odpad. Není to, já to beru třeba jakoby větve, nebo to máš. No větve, já nevím, třeba z lednička, nebo cokoliv, co prostě nemůžu normálně v ruce odnést. Že? No, jako, jo, já nevím, třeba, i kdyby to bylo třeba za, nevím, za nějakou 50 korunovou bachu nebo něco takového. Bude to výhodnější, než aby měl někoho prosit prostě o nějaký přívěs s nějakým autem, s nějakou koulí. Prostě... Bylo techniku výborem v hasiči bez problémů se dá domů. Dobře, třeba z techniku. Pak může být, já nevím, tráva. Tráva je bioodpad a kusový materiál, tak to už je věc každého majitele, jestli dělá nějaký větší pořádek, tak buď si nechá přistavit kontejner, nebo nějakým způsobem si zajistit. Ale nemusíte na kontejner, že? To mi na kontejner, to mi na přívěsný vozíček, ne větší, jo? Prostě. No, problém je asi v tom, že jestliže my tu techniku máme, a máme letní období, kdy naroste tráva, to je přesně teď, takže ta technika je víceméně 100% využita. A dá by se říct, že může přijít nějaká poruchovost a vlastně máme zkus. Co se vlastně stalo i teď, jo? Znamená, že máme poruchu na traktorech, takže teď to urychleně řešíme a víceméně už nám tráva roste. Takže to si myslím, že zase je období, kdy asi nebudeme schopni něco takového jako ostarávat. A nebo hasiči třeba taky mají přívět, myslím, že něco takového nešlo přes já řeknu takový svůj postřeh ze zahraničí. V Polsku mají zpozovedny třeba, já nevím, jednou za měsíc, jednou za čtvrt roku, jo? Že ti lidi si to dají podél cesty a opravdu jede nějaké auto a pozbírá to. Ale udělat to individuálně, si myslím, že není v silách obce, aby jezdil nějaký traktorek nebo někdo a dělal to podle toho, jak si někdo rozmyslí, zavolá a řekne, já tady mám nějakou vyklízenou garáž, přijďte mi to odvést. No ne, protože už jsem slyšel, že tam za finskýma rukama, že už to hází prostě z Perhála, všechno. To, co mají. Takže už se budou dělat skládky všude. Tak jako skládky černé, pochopitelně řešit musíme. To vysíte a to. A tak to už je zase odjede, no. Asi mu to nevadí za barkem, že tam má podíl. Nejhorší je to, že já jsem dneska se tam konkrétně se byl podívat, přesně to, co o tom mluvíš, a bavil jsem se vlastně lidí poblíž. No a bylo mi jasně řečeno, že my víme, kdo to je, ale nebudeme montovat. No. Takže to je taky špatně. Jestli my to víme mezi sebou, nemusí nikdo chodit to udávat jakoby na úřad, když už nechce být udavač, ale já myslím, že ty lidi mezi sebou si to udělají. To je taky řešení. Určitě většina lidí se nějakým způsobem snaží třídit odpad a snaží se to do toho sběrného dvora dostat a vždycky se najde někdo, kdo to prostě bude různým způsobem obcházet a já si myslím, že i na těch sousedech je to, aby si to mezi sebou vyříkali. Fotopasky nejsou? Fotopasky jsou, zrovna tam v tom místě fotopas byla, vzhledem k tomu, že dlouhodobě se tam nic nedělo, tak jsme tu fotopas přemístili, protože máme problematické místa jinde už. No a zase tolik těch fotopastí nemáme, jo. To znamená, že víceméně dneska jsem se tam byl dívat, takže asi budeme uvažovat zase zřejmě o přemístění těch fotopastí, takže situace se změnila. Tam byla oblast, která byla absolutně čistá. Další věc je to pozemek RPG. Znamená, že určitě je to, jestli to je černá skládka, tak budeme schopni vyrozumět majitele a majitel se tomu nějakým způsobem musí postavit. Pochopitelně, jestliže se majitel k tomu nepostaví, tak je další možnost odstranit obec, ale pochopitelně bude požadovat určitou finanční částku po majiteli pozemku. To se netýká jenom RPG, to se týká pozemků všech. Ta myšlenka je, že by to nějakým způsobem se odvážil ten odpad, ale... Prakticky, já nevím, přišel na obec, že to chce odvést,
dal by to před brámku, to jim Prostě řekli, jeden- dobře, jeden- já nevím, za jeden- během 14 jeden- tisíc, Ano, to je, vyhradit nebo něco, že? určitě by se dalo domluvit nějaký konkrétní termín. Já neříkám, že ledničku nevyhazuju každý týden, to znamená ledničku. Ale i ty konkrétně větve třeba ze stromu, tam si to na kuku na zahradě, mi to nevadí, že? A nevím, za týden se pojede, nebo za 14 dní, tak to vyhodím ven. Jako jednou v měsíci nebo nějaký takový svozový den udělali, ale potom je to otázka ta technická dořešit to, kdo to bude vozit a jestli to bude nějaká bezúplatná služba v rámci celé práce. Ale to je to tak, že pokud je tříděný odpad, tak teďka už jezdí přece normálně a sbírají to, ty žluté pytle, modré pytle a tak dále. Ale černých pytlů bych potřeboval, já nevím, třeba z 20, že? Abych to napytl. Tak aspoň tu nádobu na bioodpad, aby tam měli, to tam nemali. Jednou za rok potřebuju nějaké větve, a pak třeba za nevím, jednou potřebuju a za 5 let třeba zas až ty větve, tak nebudu si kupovat štěkovačku. Tak jsou služby, které prostě za úplatu jako to s vozíkem a odvezou to. Já teďka budu dělat určitě tak jsem zjistil, že budu muset bohužel si objednat auto s přívěsem a přijedu tady s přívěsem do toho sběrného dvora, abych tu odvezl všechno to, co jsem zjistil, že musím dát pryč. Dobře, to jste třeba zvykli, ale kolik tady těch občanů je takových, že prostě je tma za zahrádkou. Já vám to řeknu jinak, protože to běžně vidím, že přijede auto od někud a víte, že na tom Špluchově tam je těch málo, tam je, vidí zatačku, odstaví se trošku do zatačku a vyklopí to tam se vším všudy. To nejsou jenom místní občany. Nejsou, jasno, no, jsou to i cizí, tak o tom je, prostě ty lidé se i musí trošku dívat kolem sebe a nebýt neteční takový věci. A je to především o těch lidech. Když vemu, že typický příklad je pohraničí s Rakouskem Mikulov, kde se hodnotilo, že my máme plné strohy různých ledniček a tak dále. A pak když se zjistilo, že ty ledničky vůbec nejsou od nás, že jsou přivezené z Rakouska, jo? Ale oni to ty lidi vědí a bylo jim to jedno. A to je právě to, co je špatně. Znamená, když na to bude jedno, tak tam nevede cesta. Cesta tady nevede, protože za chvíli bychom museli, já nevím kolik procent rozpočtu uvolňovat na svoz tady těchto, za odpady je zodpovědný ten, kdo je tvoří. Takže jako nemůžeme všem... Odpovědný je, ale taky za odpady ten občan platí. Takže opět by mu měla svým způsobem... Prosím vás, já nejsem ten, abychom, mám tež třeba jednou za půl roku, že by se mohli přehled udělat, když si se třeba napsalo, že tam třeba na Špuchově u tého byte se může přivést staré ledničky, že to tam od té do té hodiny budou a tak dále. V těchto akcích pokračujeme, ale nedělejme si tady z toho službu na telefon, že si tady někdo zatelefonuje, že potřebuje odvést, dejme tomu 10 větví a někdo tam pojede, to v žádném případě tak organizovat nejde. To stačí. Nádobu na bioodpad by tam mohli dostat? Co myslíte? Hnědá nádoba na bioodpad. Jestli by mohli dostat do finských domů, to nemají tam. Hnědá nádoba, jako uzavírat ten vodíkem, ten kontejner, pevná nádoba. To se dá domluvit víceméně, to vyšlo. Tam by mohlo být koupaliště a nahoře třeba ze zastávky. Tam 100% bude něco jiného, to si píš. Tady je problém v tom, že oni to sice odvezou, ten kontejner. Jak zjistí, že to není rozstříděné, Jak zjistí, že to není rozstříděné, tak se to vlastně bude, hodí se to do komunálního odpadu a obec to komplet zaplatí. Jako. Tak to zkusit aspoň představit. Já tvrdím, že už je tady ten sběrný dvůr a že v podstatě tím, že se to tady všechno může přivést. Já to řeknu jinak. Jak často ten odpad tady musíte odvést? Jednou za rok, dvakrát za rok. Víte, zbytek odpadu se vám odvezou popelný No já řeknu třeba z jednou za rok, já osobně. No. Jednou za rok. Jo, No, takže... bych prostě poloviční přivez odvezl. No dobře, takhle mají pytle černé, ne? Mají černé pytle, já mám taky 4-5 pytlů třeba před bránou.
Když já ty pytle se mi vrátí, ty tam není problém s tím. Si ty pytle naplním, oni je vysypou a pytle mám zpátky vracené. Takže tam tenhle ten problém není. Taky to nevozí někde do lesa nebo cokoliv jiného. A hlavně tam nikdo nedá třeba televizi. Ano, přesně tak. A nedá se tam nic, dá se tam skutečně on ten bioodpad, jakýsi menší klacky nebo něco takového a budeme trava naseče na to, co se vypleje. To všechno v těch pytlích je. Na to ty pytle jsme chtěli, na to ty pytle, to byla vážná. Ale tak třeba za ty větve větší, že? Třeba To je větší, ale my nemáme třeba šopu, takže to tam nemůžu házet ty pytle, to smrdí. Potom to oni všechno nevysypou, něco zůstane na dně. No, tak a teď vlastně jakoby musím celou sobotu neděli věnovat, když chci plat, tak chci naplnit pytle a věnovat ten jako, že mám pevnou nádobu, tak jako jsem jako volnější v tom čase. Já mám obavu, že kdybychom přistavili někde ty nádoby jako na bioodpad ve velkém množství, tak to dopadne tak, že tam za chvíli přijede někdo cizí a naháže tam cokoliv, co tam teda bude to špatné. To máme zkušenosti, jak byly přistavené kontejnery. Myslím, že nějaké velké množství o tom není řeči, to znamená nějakou jednu nádobu, určitě projednáme. Na zkoušku bychom to mohli dát, jasně. To znamená, projednáme to, učíme přesně místo, kde by to mělo stát. Taky to nemůže stát, kde nás napadne, takže to projednáme a takže na zkoušku to dáme pochopitelně. Jasně. Dobré. Má ještě někdo nějakou... Tady na stole máme závěrečnou zprávu Jedna Česko. Nebudu to celé číst, je to několik dobrovolníků zúčastnilo celé České republice, 6 000 dobrovolníků na 280 místech, 350 tun odpadu. Akce proběhla i v Doubravě na různých místech. Proběhlo na náměstí okolo zámku, na Doubravském kopci, na hranicích, část lesíku nové výstavby, byla zlikvidovaná velká černá skládka na Doubravském kopci. Tam jsem byla, včetně někteří z nás tam bylo tam víc, včetně starých nábytků, pneumatik, staré skla, 10letý udržené kontrolní kontejner. Dále děti mateřské školy uklízely školky, přirozený lesík, děti základní školy uklízely okolí školy, baník vlastně hřiště okolí. Takže se zapojilo velké množství občanů této akce a ta místa, kde se uklidila, tak si myslím, že to bylo poznat, že nezarostla konkrétně třeba podél té cesty na ten Doubravský kopec, bylo neskutečné množství skleněných obalů od alkoholu a prostě různých pohozených věcí, takže se to všechno pozbíralo a aspoň kousek se toho v těch místech vyčistilo. Přes naši časy, tak to bylo zdárně. Myslím, že tyto akce pochopitelně se budou konat, musí se konat a určitě, když zapojíme i naši mladou generaci, tak oni k tomu budou mít jiný náhled, to znamená, že jestli se zúčastním a budu čistit nějaký les nebo ne, tak asi k tomu budu mít jiný poměr do budoucna a taky se budu jinak chovat, to znamená, že nebudu to sám někde házet. To znamená, když už my u některých, jak říkal Libor, je asi problém, že to hodí někde na ten plot, tak ta naše mladá generace by měla být vedena k tomu, aby se k tomu chovala jinak. Jak je to v jiných státech, tak to musí být u nás. Je fakt, že co se týče bioodpadu, Moravskoslezský kraj je jedním, nebo ne, že jedním je nejhorším vlastně ve sběru v rámci celé republiky. Třídění odpadu, takže to je vlastně, máme velký prostor, kde se můžeme zlepšovat. Je spousta obcí, která vlastně třídí odpad, dalo by se říct ve 100%. A můžu říct, že v zahraničí je dneska takový trend, že mají postavené spalovny a je hlad po odpadu.
Znamená, my jsme ve stavu, že nemáme kde dávat. A v zahraničí se firmy, které mají postavené spalovny, bíjí o odpad, aby měli co palit. Takže je trošku jiná situace někde jinde a pochopitelně, jestliže za ten odpad platíme, tak pochopitelně v budoucnu by se to mělo projevit, jestliže někdo poctivě třídí bioodpad, tak by se to mělo objevit i v tom, že by měla být nějaká úleva, co se týče poplatku. Dobře, má ještě někdo? Jak jste to tady naznačil, kde je nějaká statistika obce, jak se tady třídí? Množství jako těch tun. Množství určitě máme vedené. Je vlastně to finanční, jo? Prostě kolik bylo za kolik tun v tom se to dá. To dokonce tady, jo? To materiál je napsat, to, co bylo. A tam je selektovaný třízený na třízený, jo? Jinak ten poplatek je samozřejmě jenom část Jasně, nákladů. že to je dotovat, to jako plně není schopno uhradit vlastně všechny náklady. Dobře, takže můžeme přejít k bodu číslo 4, diskuze. Má někdo něco? Já bych se chtěl zeptat, jestli bychom nemohli ve spolupráci s majitelem Dinoparku nebo tak přitlačit na majitele toho pozemku s tím rozbořeným barakem, který v katastru Orlové. A je to zase za tabulí Doubrava. A nezlobte se, já tam jezdím tak jednou za týden, ale mi se zdá, že každý týden tam přibývá ty černé skladky. Přibývá, tam jezdím až 3krát za týden a dneska, no. A teď jsem se dívala a dneska tam z té levé strany za 100 je víc. Je to už jako tabula, nám to ještě Orlova, ale je napsaná tabula Doubrava. A teďka začne turistický ruch na Dinopark a je to skutečně strašná vizitka obce. Bez ohledu na to, že to není náš majetek. Právě bych chtěl, jestli bychom třeba i majitel toho Dinoparku a by napsali dopis třeba na Orlovou nebo tak, ať to řeší, protože údajně tam je ještě problém s tím, že tam stojí ty zbytky, takže to ještě jako není demolice, nebo není to zdemolované, pořád tam je jako ten, takže údajně půda patří někomu jinému a ty zbytky zdí někomu jinému, takže to je další jako právní zadrka. Ale my jsme to říkali minule. Říkám, že jsme to říkali, že to je běh na dlouhou trať, že si musí promluvit s majitelem a že se tomu nějak nestává. No, já se je Běh na dlouhou trať, to třeba stojí 3 roky. Já vím, já tam je říkal, no. Tady asi obec to nevyřeší, když to je na území jiného katastru. Ale ten starosta Kuča že bude robit, no, že bude já se budu informovat u starostí Orlové a budu vás běžně informovat, jako si o tom nic nemůžeme udělat, jo? Jako Orlova. Stavební zákon přece neaplikovat. To není problém s tím. Dobře, takže zeptáme se pana starosty, jak to pokračuje a já vás potom budu informovat, jo? To je to do zápisu asi, takže. Je to skutečně ostuda, jako všichni, jak to vidí, tak co vy tam v té Doubravě děláte, že tam... Tak je jasné, že místo uvítací tabule víte vás v Doubravě, vás uvítá černá zkrátka, tak si myslím, že žádná obec by to asi nechtěla. To je celkem jasné. Dobře, já myslím, že... Takže víceméně mám... Závěrečnou, ano. Návrhová komise potvrdila průběh dnešního zasedání zastupitelstva s tímto závěrem. Za prvé, návrhová komise sděluje, že v průběhu jednání zastupitelstva obce nebyly návrhové komisi doručeny žádné návrhy na změny nebo úpravy přijatých usnesení z dnešního zasedání, ani nové návrhy na usnesení, o kterých by mělo zastupitelstvo jednat a hlasovat. Za druhé, návrhová komise konstatuje, že usnesení v jednotlivým bodním programu projednaným na dnešním zasedání zastupitelstva byla platně přijata. Dobře, děkuji. Takže končím dnešní zasedání, děkuji za účast.